jako další nájezd pokročilejší jsem se vybral, nebo respektive inspiroval nájezdem Jespera Brata za New York Jersey, jeho první nájezd v kariéře. Avšak nejde udělat úplně autentické, já vám ho teďkon ukážu. Jesper Bratt, the fourth shooter for the Devils. In on Condé, beautiful move, he scored! Oh my! What a move by the youngster Jesper Bratt. Take a look at these hands. See how the logs... V NHL-ku nelze toho brankáře tolik, takhle když na něj jedete, forehandem ho nejde úplně zmrazit. Na to vám nikdy neskočí. Tudíž jsem to trošku modifikoval a dělám to s náznakem střely. Něco takovýho. Tak a teď vám ukážu, které na tu kličku patří k těm snažším, jednodušším kličkám. Stačí se najet takhle lehce zprava, za leváka. Někde v tomto prostoru zase, poblíž těch čar. Napřáhnete, pravou páčku dáte k sobě, ale nevystřelíte. Vezmete znova puk do kontroly. Pravou páčku dáte doleva. Jakmile budete mít puk v kontrole, tak pravou páčku doleva. Pak rychle doprava. Brankář nestihne zareagovat a je tam. Teď vám sem střehnu nějaký pokus vydařený. Dneskrát vám děkuji, že jste video dokoukali až sám, pokud jsem vás bytěn trošku něco naučil, inspiroval či přiučil, budu velmi rád, když mi zanecháte odběr zde na tomto kanále, případně byste mi dali follow na mém Twitch účtu, kde streamuju poslední dobou častěji. Dneskrát vám děkuji a uvidíme se u příštího videa. Ahoj.